Dějiny a vládci Ruska. Část pátá. Ruský stát, jak vidíme z dosavadního líčení jeho historie a vládců, byl od samotného vzniku napadán různými nájezdníky od severských vikingů, variagů, přes různé azijské hordy mongolského, ale i jiného původu, přes snahy křižáků a později evropských panovníků až po Napoleona nebo Hitlera ruští vládcové, a je jedno, zda se jednalo o knížata, později cary, nebo v minulém století předsedy a prezidenty, si vždy ve spolupráci s hrdým národem dokázali se všemi nájezdníky poradit. Historie Ruské říše je plná všech těch, kdo si na ní vylámali zuby a nakonec vždy odtáhli poražení zpět do svých zemí. Rusko, na rozdíl od všech ostatních světových velmocí, Nikdy nepotřebovalo koloniální expanzivní politiku. Nikdy neusilovalo o získání a následné porobení cizích zemí. Vždy mu stačilo to bohatství, které se nacházelo na jeho ohromném území. V historii Ruska, stejně jako ve všech dalších státech světa, se střídali velmi schopní panovníci s těmi méně schopnými, nicotnými. Až po ty naprosto neschopné, kteří své vlasti a národům škodili. Minule jsem začal povídat o jednom z těch vládců Ruska, kteří patřili k těm lepším. V případě velkoknížete Alexandra Nevského, který byl později prohlášen za svatého, lze říci, že patřil k těm nejlepším a je po zásluze řazen mezi nejvýznamnější panovníky této největší země světa. A tak se nyní na počátku další části tohoto cyklu, k Alexandru Něvskému ještě vrátím. Minule jsem zakončil líčení o vládnutí tohoto knížete vítěznou bitvou na zamrzlém Čudském jezeře s nájezdníky, kteří se v tomto případě rekrutovali z řádu německých rytířů. Po této bitvě, která německé rytíře natolik deklasovala, že se již nikdy nevzpamatovali a nedosáhli takové síly, moci a vlivu, to s Ruskou říší vypadalo, že bude mít opět na nějaký čas klid. Bohužel tomu tak nebylo. Právě v tuto dobu se objevila druhá mohutná vlna nájezdů Mongolů na západ a ruská říše jim stála v cestě a proto musela čelit jejich ničivé vlně. Tato druhá mongolská vlna nájezdů započala roku 1237 a trvala až do roku 1240. A tak se nyní na chvíli odbočím od líčení dalšího působení knížete Alexandra Něvského a podívám se, opět ve zkratce, na druhou expanzi Mongolů, kteří ale byli tehdy nesprávně označováni jako Tataři. Ruská říše po rozpadu mocné celistvé a dalo by se říci unitární kijevské Rusy se rozdělila na mnoho malých samostatných knížectví, která formálně spadala pod velkoknížectví Vladimirsko-Suzdalské. Ale toto knížectví nebylo zdaleka tak monolitní jako kijevská Rus. Při prvním mongolském nájezdu jim čelila ještě ona. Při této druhé vlně již kievská Rus neexistovala. A malá knížectví nebyla schopna se ubránit, neboť neexistoval koncept společné obrany. A tak se stalo, že některá menší knížectví nedokázala mongolům vzdorovat a musela uznat mongolskou nadvládu, po níž zůstala až do druhé poloviny 15. století. Mongolové počínaje vládou velkého Džingischána a jeho nástupce Egedeje usilovali o vytvoření celosvětové říše, ale po jejich smrti se tento sen také zhroutil. Definitivní konec snahy o vytvoření celosvětové mongolské říše a další výboje mongolských hord prakticky pohřbila smrt čtvrtého velkého chána všech mongolů, Mengkeho. V roce 1259, po níž došlo k definitivnímu rozdělení mongolské říše a ke vzniku samostatných menších chanátů pod vládou džingischánových potomků. Ale i ti si udrželi nadvládu nad zmiňovanými malými ruskými knížestvími až do onoho zmiňovaného 15. století. A jen na doplnění. Byť se netýká ruské říše, cílem útokem, útoku Mongolů. Nebyla jen ruská knížectví, ale dostali se až do Uher, Polska, ale i k nám, a to až na Moravu. A všude tam, kam přišli, nastolili krutou vládu. <těk> Mongolští špehové, většinou velice vzdělaní a ovládající několik evropských jazyků, dokonce pronikli až do Francie, protože velcí chánové uvažovala i, uvažovali i o porobení této země, tedy Francie. A úplně nakonec z malé odbočky jen jedno konstatování, že Mongolové všude, kde porazili místní vládce a ovládli krajinu, zanechávali své skupiny, které neustále parazitovali na místní populaci. Loupeže, vypalování vesnic, vraždění místních obyvatel, znásilňování žen a mladinkých dívek, to vše, patřilo k hlavním atributům těchto ponechaných mongolských skupin, takže se není co divit, že byli všude strašlivě nenáviděni. A s tím vším se musel vypořádat i velkokníže vladimirsko suzdalského knížectví Aleksandr Něvský. Na bojarském sněmu si někteří z bojarů, tedy šlechtici, přáli spolupracovat s poraženým řádem německých lidířů proti Mongolům. Samozřejmě, že je pavěsti v rejmených let nazývali Tatary. Ale velkokníže Alexandr Něvský se rozhodl jinak, opačně. Začal po vzoru svého otce, knížete Jaroslava Vsevolodoviče, spolupracovat na diplomatické bázi se Zlatou Hordou. Sice tím naštval mnoho bojarů, kteří chtěli sta tady bojovat. Na druhé straně Alexandr Něvský zajistil zemi poměrně klid. Vycházel přitom z toho, že někdejší vůdce Zlaté Hordy bátů potvrdil jeho otce na Vladimirském knížecím stolci a dokonce mu předal Kijev. Po otcově smrti se stal velkoknížetem právě Alexandr a z titulu této funkce podřídil Zlaté hordě dosud samostatný Novgorod. To učinil v roce 1257. A je naprosto zřejmé, že se to novgoroděnům nelíbilo, i když se Tataři ve městě chovali ku podivu slušně. A v roce 1259 se Novgorod proti Tatarům zbouřil. A Alexandr byl před nelehkou volbou. I jemu se podrobení se Tatarům nelíbilo. Ale nyní stá před rozhodnutím. Pokud by se přidal na stranu jeho milovaného Novgorodu a jeho lidu, vypukla by z Mongoli veliká válka, kterou by s největší pravděpodobností prohrál. Druhá možnost byla, že v Novgorodu postání potlačí ale zachová v celé veliké zemi mír. A to také udělal. A Novgorod prohrál. A podřídil se. Aleksandrovo, zdádlivě rozporuplné jednání ale bylo v zásadě velmi pragmatické. Kníže se zřejmě domníval, že nadvláda Tatarů je pouze dočasná, zatímco spojenství s řádem německých litířů by nejpravděpodobněji vedlo k podřízení ruské církve Římu, a nastolení katolické unie, jimž, jejímž byl rozhodným odpůrcem. Navíc, a to je z dnešního pohledu jen málo pochopitelné, ale tehdy byli Tataři nábožensky velmi tolerantní, přestože velký chán Bátů byl pohanem, zatímco jeho bratr a také nástupce Berke byl prvním tatarským chánem, který přijal islám. Tataři v té době pravoslavnou církev nijak nepotlačovali, ale ani ji neomezovali. Naopak ji prosazovali, protože vedla k poslušnosti nižších vrstev tehdejší ruské společnosti. V roce 1247 mu poté papež Inocens, tedy Aleksandru, ale Inocen IV. nabídl společný boj proti Tatarům, ovšem podmínkou byla katolizace Rusy, což Alexandr odmítl. Nakonec se mu ještě za jeho života podařilo se z tatarského vlivu vymanit, i když nikoli stoprocentně. Do konce svého života pak Alexandr Něvský rozvíjel především novgorodské a vladimirské knížectví, pro které učinil velmi mnoho dobrých skutků, ale hlavně ubránil zemi jak proti snahám velkého chána Tataru Berkého o islamizaci země, tak i snahám Říma a její katolizaci. Je zásluhou především diplomatického umění Alexandra Něvského, že Rusko zůstalo věrno své původní pravoslavné víře. A právě kvůli tomu, že se zasloužil o zachování pravoslavy v Rusku, byl Alexandr Něvský uctíván jako světec hned po své smrti, i když je pravdou, že zpočátku pouze ve Vladimíru, kde byly uloženy jeho ostatky v chrámě rožděstveneského kláštera, který byl hlavou všech ruských klášterů. Ale hned v 80. letech 13. století byla napsána legenda Žitie, popisující život Alexandrů. Tuto legendu sepsal neznámý mnich z okruhu blízkých osob tehdejšímu kijevskému metropolitovi Kirilovi a autor byl nejspíš mladším současníkem. A čerpal nejen z vyprávění bojovníků, ale i ze svých vlastních vzpomínek. Klíčovou událostí této legendy je Aleksandrovo vítězství na Něvě, které je vyzdvihováno více než bitva na ledu Čudského jezera. Hlavní podstatou žití je však jeho úsilí na zachování pravoslaví v ruské říši před útokem nejen západních církví, ale i islámem. I na základě této písemné legendy byl Aleksandr Něvský, 16. února 1547 všeruským církevním sněmem kanonizován a byl ustanoven i nový svátek tohoto svatého v liturgickém kalendáři a to na den 23. listopadu. Toho dne byly totiž uloženy do chrámu jeho ostatky. Alexandrovská tradice a uctívání se nejvíce rozmohlo za panování cara Petra I. Velikého a car jej ustanovil za patrona nově založeného města Sankt Peterburgu, založeném právě na počest dalšího vítěze ruského vládce na Švédy, stejně jako jeho předchůdce Alexandra Něvského. Jeden z největších ruských knížat, Alexandr Něvský, zemřel 14. listopadu 1263 ve věku 43 let. A já se nyní dostávám k dalšímu velkoknížeti Vladimírsko-Suzdalského knížectví a tím byl Jaroslav III. Jaroslavy. Ten vládl v letech 1263 až 1272. Ale o tomto knížeti nejsou nikde žádné blížší informace. Snad jen to, že byl původně knížetem tverským, než se stal velkoknížetem vladimirským. Totéž platí o dalším v pořadí knížeti Vasilii Jaroslaviči, který vládl v letech 1272 až 1276, tedy jenom čtyři roky, a původně byl kostromským knížetem, nežli usedl na velkoknížecí stolek ve Vladimíru. Ono, vůbec několik, dal, několik dalších knížat zůstalo skryto pod nánosem prachu dějin, takže se o nich neví nic bližšího, nežli je doba vlády. A to přesně platí i o dalším knížeti, kterým byl Dmitrij Aleksandrovič. A i on byl knížetem malého knížectví Perejaslavsko-Zaleského. Vládl v letech 1276 až 1281, tedy pět let. A je zajímavé, že ani o něm neexistují dostupné informace. Po něm následoval Goroděcký kníže který se na, stůl, na trůn velkoknížectví dostal v roce 1281, ale vládl jen do roku 1283, kdy zemřel. Po něm usedl na velkoknížecí stolec ve Vladimíru další původně pereslavsko zaleský kníže Dmitrij Aleksandrovič a u něho je opravdu podivné, že chybí podrobnosti, neboť vládl poměrně dlouho, od roku 1284 až do roku 1290, teda 1283 až do roku 1294, tedy rovných 11 let. A nejsou o něm z zvláštní zápisy. Po jeho úmrtí následoval další velkokníže bez podrobnějších informací a to další gorodický kníže Andrej Aleksandrovič, který ovšem vládl velmi dlouho, od roku 1283 až do roku 1304, Tedy rovných 20, celých 21 let. A nejsou o něm žádné zápisy. Po něm následoval Michal Jaroslavič Tverský, a o něm si povíme něco více, i když o něm taky mnoho informací není. Tento kníže Michal Jaroslavič Tverský se narodil v roce 1271. Přesnější datum není známé. A zemřel v roku 1318 ve věku 47 let. U tohoto knížete ale nešlo o přirozenou smrt. Později si řekneme jak. Vládl v radimeckému knížectví v letech 1304 až 1318. Z toho mála informací, které o něm máme, vyplývá, že byl bojovným knížetem, který se vzepřel nad vládě mongolské Zlaté hordě. Při jedné z bitev s manželem sestry tehdejšího velikého vládce mongolů, tím byl Uzbek chán, se Michalovi Tverskému podařilo zajmout sestru tehdejšího nejvyššího chána, kterou držel jako rukojmí, pomocí kterého chtěl získat pro velkoknižeství výhody. Jenomže sestra chána byla kýmsi neznámým z knížecího dvora zavražděna. S největší pravděpodobností o tom kníže Michal nevěděl vůbec nic, protože tím ztratil prakticky svůj nejvyšší trumf. A opět se ukázalo, že se muslimům nedá věřit vůbec nic. V době, o které hovořím, již mongolové, a opět připomínám, že se jim tehdy říkalo nesprávně tateři, byli zcela islámským národem. Uzbekán pozval knížete Michaela k sobě na jednání s tím, že se bude jednat o podmínkách dalšího, dalšího vztahu mezi Zlatou Hordou a Vladimirsko-Suzdalském knížectví. A kníže toto pozvání neprozřetelně přijal. Jakmile se k chánovi dostavil, byl okamžitě za vraždu sestry Uzbekána popraven. A tatarský chán byl tak velkorysý, že povolil ruské výpravě tělo knížete převést do Vladimíru, což se také stalo. Kníže Michail byl druhým synem Jaroslava III. Tverského. V roce 1294 se oženil s princeznou Anou Rostovskou, dcerou knížete Dmitry Rostovského. I ona se později stala svatou pravoslavné církve. Měli spolu pět dětí, čtyři syny a jednu dceru. Ostatky knížete Michaela Tverského byly převezeny nejdříve do Moskvy, do Kremlu, ale po roce byly opět vyzvednuty a převezeny do rodného Tveru. Tam byly uloženy v kostele, který kníže předtím sám založil. V roce 1634 bylo s překvapením zjištěno, že se jeho tělo nerozložilo a proto bylo uloženo do otevřené hrobky, aby bylo vidět. Svatým byl prohlášen současně se svou ženou v roce 1677 a je svatým patronem města Tveru. Po smrti svatého knížete Michaela Tverského usedl na vladimirský trůn velkokníže Jurij III. Danilovi. Ten se narodil v roce 1281 a zemřel 21. listopadu 1325. Samozřejmě pocházel z dynastie Rurikovců. Byl nejstarším synem moskevského knížete Daniela a starším bratrem dalšího velikého knížete Vladimírského Ivana I. Kality. Jurij III. se stal v roce 1303 moskevským knížetem a jako velkokníže Vladimirský vládl v letech 1317 až 1322 celé tédejší Rusy. Zemřel ve věku 44 let. Více informací o jeho vládě nemám k dispozici. Po něm nastoupil další tverský kníže i na Vladimirský stolec a tím byl Dmitrij Michailovič, syn svatého knížete Michaila. Vladimirskému velkoknížectví vládl v letech 1322 až 1326. Nic o něm, o jeho vládě nevím. Po něm nastoupil mladší bratr, Aleksandr Michajlovič, který Dmitrie vystřídal nejen na Tverském, ale i na Vladimírském stolci. Ten vládl mezi lety 1326 a 1327, tedy jenom něco přes rok. A my se opět dostáváme k jednomu významnému vládci a známému vládci. K Ivanu I. Kalitovi, i když nikoliv zrovna pro ruského. Na druhou stranu zajistil pro celou zemi, a to nejen pro vladimirské, ale i pro moskevské knížeství, které rychle nabývalo v zemi důležitost, nebývalou prosperitu. Celým a správným jménem se nazýval Ivan I. Danilovič, ale všeobecně byl zvaný právě Kalita. <kly> Narodil se v roce 1288 a zemřel 31. března 1341. Byl dalším z dynastie Rurikovců a byl synem knížete Daniela a jeho děd byl Aleksandr Něvský a byl mladším bratrem Jurie III. Daniloviče. Od roku 1325 byl moskevským knížetem a od roku 1328 i velikým knížetem Vladimirským. Vládl až do své smrti v roce 1341. I když se historikové o přesný rok i den úmrtí dodnes dohadují, protože tehdejší letopisy hovařily po každé o jiném datu i do konce roce, ale uvedené datum i rok se zdají být nejpravděpodobnější. Ivan Kalita byl schopným vládcem, ale hlavně velmi protřelým diplomatem. Dokázal velmi obratně schromáždit velké finanční prostředky a to především díky tomu, že daně, které odváděla povinně ruská knížectví do Zlaté hordy, procházely jeho rukama, neboť Chán Uzbek mu udělil privilegium vybírat pro něj daně na území všech ruských knížectví. Kolik z těch peněz mu zbylo zanechty, se neví. Ale ví se, že velmi rychle a hlavně značně zbohatl. Ovšem, popravdě řečeno, Ona tím prospívala i celá jeho země. Získané peníze používal na další rozšiřování území Moskevského knížectví, kdy kupoval celé vesnice města, ale dokonce i menší knížectví. Takže význam Moskvy a jejího knížectví rychle vzrůstal. V Moskvě nechal stavět nové domy, kamenné domy, na místo dřevěných. Město obehnal hradbami, byť z části pouze dubovými. Ale Moskva byla jako moc málo měst v té době v Ruské říši již opevněná radbami. Vůbec se nerozpakoval uplácet představitele Zlaté hordy, aby jednali jeho zájmu, a je vidět, že byl úspěšný i v korupci. Touha tohoto knížete byla, aby se Moskva na místo Vladimíru stala hlavním městem celé Ruské říše. Čemuž výrazně napomohl rok 1328. V tento rok se totiž natrvalo v Moskvě usadil metropolita Pravoslavné církve řeckého původu Theognost, který se stal představeným celé ruské Pravoslavné církve a sídlil právě v Moskvě. Politika Ivana I. Kalisty byla dnešním výrazem velmi pragmatická. Žádný z jeho předchůdců nebyl tak vstřícný a loajální vůči chánům Zlaté hordy jako on. Hned počátkem své vlády, přesně v intencích své pozdější politiky, neváhal využít živelného povstání lidí i bojarů proti mongolům, které vypuklo roku 1327 ve Tverském knížectví. Například chána Uzbeka se postavil do čela tatarské kárné výpravy, která doslova spustošila nejenom samotný tver, ale i širé okolí a vůbec neváhal Ivan Kalita pustošit a dranzovat i další ruské území, které ovšem s povstáním nemělo vůbec nic společného. Po jeho ukončení začal intenzivně intrikovat proti tehdejšímu tvarskému knížeti Alexandru Michajloviči a nakonec se mu roku 1328 podařilo jej za pomoci Tatarů vyhnat a obsadit tak tverský knížecí stolec sám. V podstatě se choval, a opět musím použít současnou terminologii, kolaborantsky proti ruskému národu. Na druhou stranu jeho trestu hodné chování přineslo, pokud můžeme věřit pozdějšímu letopisci, i jeden pozitivní výsledek. Tataři totiž zásluhou poslušného velkoknížete přestali bojovat proti ruské zemi a vybíjet křesťany a ti se tak mohli zotavit a nyní citují ze soudobých letopisů z vlády právě Ivana Kality. Cituji. Z veliké trýzně a mnohých svízelů v zemi nastalo od té doby ticho veliké po celé zemi. Ovšem, podle jiných letopisů, se toto ticho týkalo především moskevského knížectví, jehož území se zásluhou Ivana I. Kality tatarské nájezdy vyhýbaly, což jinde, tedy v jiných knížectvích, neplatilo. Ivan I. Kalita byl prvním ruským knížetem, o němž víme, že zanechal závěť. Ti předtím to nečinili. Ta se dokonce ta jeho závěť zachovala. V ní rozdělil moskevské knížectví, které bylo jeho dědičným majetkem, rusky se tomu říkalo odčina, na rovné tři díly mezi své tři syny, Semiona Hrdého, Ivana a Andreje. Hlavní město Moskvu přitom měli spravovat společně. Semion kromě toho získal od chána Uzbeka Jarlik, což byla speciálně listina zhotovená na kůži a opatřená zlatou pečetí, kterou vydávali mongolští chán, chánové. Jarlik udělovali ruským knížatům, aby je tak potvrdili v jejich postech na titul nejenom moskevského, ale i velkoknížete vladimírského knížectví. Ivan I. Kalita zemřel, jak již víme, tak jenom pro připomenutí v roce 1341. Ale je nutné se ještě zmínit, že nebyl uznáván bojary za knížete nejen vladimírského, ale ani suzdalského knížectví v letech 1328, až 1331 byl bojary uznáván kníže Aleksandr Michajlovič. Ten ovšem prakticky nikdy nevládl. Takže po smrti svého otce, Ivana I. Kality, nastoupil na velkoknížecí stolec vladimírsko suzdalský jeho syn Semion Hrdý. A tak se na tohoto Semiona Hrdého podíváme podrobně. Semyon Hrdý se narodil 7. září 1316 a zemřel 27. dubna 1353 ve věku pouhých 36 let. Vládl knížectví Moskevskému a Vladimirskému v letech 1341 až 1353 a byl samozřejmě z dynastie Rurikovců. Za vlády se Moskevské knížectví které stále více získávalo navrh nad Vladimirsko-Suzdalským knížstvím, poprvé vojensky střetlo v přímém boji o západoruská území se stále více se rozpínající Litvou. Ta, tedy Litva, za vedení knížete Algirdase, chtěla využít smrti knížete Ivana I. Kality a hned roku 1341 vtrhla na ruské území a chtěla získat Možajsk, který ležel nedaleko Moskvy. Pokus Litevcům nevyšel. Kníže Semion je v bitvě drtivě porazil. Hlavní zájem litevského knížete však směřoval jinam. Upínal se ke strategicky velmi důležitému Smolensku. V tomto smolenském knížectví totiž rychle narůstal litevský vliv, když se zde usazovali litevští obchodníci, kteří ovlivňovali penězi politickou situaci v tomto knížectví. Kníže Semjon Hrdý to věděl. A proto, když v roce 1352 válčila Litva s Polskem, ale i s uherským královstvím, využil příležitosti a vtrhl vojensky do smolenského knížectví a naprosto jej ovládl, když se vypořádal s odbojnými litevskými kupci – Většina z těch kupců byla popravena. A výsledkem tohoto tažení byla mírová smlouva, kterou muselo litevské knížectví pod nátlakem podepsat, a ta byla samozřejmě výhodná pro Moskvu. Zároveň smolenská knížata musela podepsat dodatek této smlouvy, který zajišťoval neutralitu smolenských knížat při dalším eventuálním konfliktu s Litvou. Bylo to proto, že upracení liteští šlechtici v podstatě nadržovali Litvě. Sam korupce na nejvyšších místech. Velkokníže Semion Hrdý pak tvrdě upevňoval svou moc, což se nelíbilo mocným bojarům moskevským, který postupně přicházeli, kteří postupně přicházeli o svá dosavadní mocenská postavení. Začala se formovat opoziční skupina nejbohatších bojarů, do které se připojili jak už to vždycky bývá, i Semionovi bratři Ivan a Andrej. Nakonec všechno vyústil v bitvu, kterou lepší a schopnější vojevůdce Semion vyhrál a uzavřel s opozičníky smlouvu v roce 1350, v níž přesně vymezil jejich podřízenost a povinnost vůči seniorovi, ale i vztah mezi velikým knížetem a ostatními knížaty. Semion byl celkem třikrát ženatý a splodil šest synů, ovšem ani jediný svého otce nepřežil. Dva nejmladší synové ještě jako Batolata zemřeli ve stejném roce jako Semion a stejně jako otec pravděpodobně zemřeli na mor, který tehdy v ruských zemích, ale i po celé Evropě, Evropě strašlivě řádil. I kníže Semion pořídil závět ve které odkázal veškerý majetek své ženě. Po jeho smrti na trůn velkoknížství nastoupil jeho mladší bratr Ivan II. Ivanovič. Ten se narodil 30. března 1326 a zemřel 13. října 1359, tedy ve velmi mladém věku 33 let v Moskvě. Vládl 6 let od roku 1353 do své smrti v roce 1359. Ivan II. nastoupil bez problémů na svůj moskevský trům, ale veliké knížství Vladimirské, na nějž bylo nutné získat potvrzení od Chána Zlaté hordy, už zmiňovaný Jarlik, o kterém jsem již hovořil, se kromě Ivana II. pokusil získat i suzdálsko nižněgo novgorovský kníže Konstantin Vasiljevič, Jemuž velkou podporu poskytli novgoročtí bojaři. Ovšem, rozhodující byl názor velkého chána Zlaté hordy, který ovládal ruská knížectví, a tím byl v této době chán Janybek. A ten udělil Jarlik Ivanovi, který se tudíž stal velikým knížetem vladimirským. Ale převzal zem velmi rozvrácenou morem epidemií, která tehdy řádila po celé Evropě, padlo za oběť velmi mnoho obyvatel, včetně bratra Ivana II. Semiona Hrdého. Tehdy letopisci uváděli, že vymřela na mor téměř polovina obyvatel celého, celé ruské země. Ivan II. Vasilievič dal přednost svému sídelnímu městu Moskvě a nesídl nikoli ve hlavním městě Vladimíru. Jenomže velice oslabená knížectví se nedokázala ubránit náporu litevského velkoknížete Algirdase, protože Litvě se morová nákaza vyhnula. Vůbec po balským zemím se morová nákaza vyhnula. Asi se tam nedostala, protože ti Pobalští knížata uzavřeli své hranice a to i pro kupce. A tak ten litevský kníže Algirdas dlouhodobě usiloval o získání dalšího území na úkor ruských knížectví. A situace, kdy nebylo dostatek vojáků, protože i oni, žornéřů, houfně padali pod náporem morové epidemie, Algirdas toho plně využil. Až do Litvy se totiž mor nedostal, jak už jsem říkal, a měl tudíž dostatek vojáků. A ještě zajímavá věc. On neměl peníze na jejich placení a tak jim slíbil velmi vysoký žold z toho, co dobudou, a řekl, že 80% toho, co vydrancují, bude jejich. Pamatujete na letošní volby, jak volný blok rozdával svým e, souputníkům peníze, které dostanou po úspěchu ve volbách? Tak. A Algirdas? Vtrhl do Ruska a pronikl až k Briansku, Smolensku a Arževu. Ivan II., ale ani jednotlivá knížeta se mu nedokázalo bránit. K tomu došlo až v roce 1358, kdy se Ivanovi II. přece jen podařilo schromáždit armádu a litevského velkoknížete několikrát v, bitvě pora, v bitvách porazil a vytlačil Litevce zpátky na své území. Na to, aby obsadil vojensky Litvu, na to neměl už sílu. Tím pádem byla osvobozena i zmiňovaná města a kolem nich umístěná malá knížectví. Zdárně se rozvíjející vláda Ivana II. však velmi brzy převzala smrt. Tentokrát on nezemřel na mor, ale na nějakou jinou nemoc. si řekli, že zem, uvedli, že zemřel na velmi závažnou nevyléčitelnou nemoc a vědci lékaři předpokládají, že by se mohlo jednat o leukémii. Jisté to ale není. A tak se na trůn Vladimirského velkoknížectví dostal další veliký kníže Dmitrij Tonský. A jeho osobou se dostal na trůn skutečně silný a rázný kníže. Jeho otcem byl zesnulý kníže Ivan II. Ivanovič a Dmitrij se narodil 12. října 1350. Ovšem, zemřel taky brzy. 19. května 1389, tedy ve věku 38 let. Stal se knížetem moskevským a velkoknížetem vladimírským. Ovšem neměl to tak jednoduché. Jelikož jeho otec zemřel, když mu bylo pouhých 9 let, tak proto mu chán Zlaté hordy neudělil jarlik na velké knížectví vladimírské. Ten jarlik totiž získal suzdalský kníže Dmitrij Konstantinovič. A navíc chán vyňal z moskevského knížectví území Haliče a polovinu Rostova. A tato území získal dět Dmitrie Donského Ivan I. Kalita. Koupil je ten. A tím se stalo, že državy moskevského knížectví se velmi stenčily a navrátili se tak téměř k hranici z roku 1327, než se první z moskevských knížat Ivan I. Kalita stal i knížetem Vladimirským. Nebylo to tehdy v Rusku vůbec jednoduché. Za malého devítiletého knížete moskevského Dmitrie Donského zatím vládla Moskevská regenská rada, které předsedal moskevský metropolita Alexej. A ten velmi energicky usiloval o to, aby se i z moskevských knížat stala velkoknížata a moskevské knížectví, aby bylo nadřazeno tomu vladimirsko suzdalskému Neboť v té době se ji stávala Moskva centrem politiky i obchodu a získávala stále větší moc a sílu, zatímco Vladimírské knížectví pomalu zanikalo. Tedy ono nezanikalo, ale ztrácelo ten svůj prioritní význam. A nyní se musím zmínit o již zmenovaném velkoknížetí Vladimírském Dmitri Konstantinoviči Suzdalském. A byl stejně jako mladinký Dmitrij Donský Rulikovec. A jak jsem mi říkal, chán té hordy neudělil dítěti Jarlik, tedy pověření k zvládnutí za tou hordou, která stále ještě plně ovládala celé ruské území, ale Jarlik udělil právě Dmitrii Suzdalskému. Ovšem, ono s tím pověřením Jarlikem to zase nebylo tak jednoznačné. Podle stařešinského práva byl původně Jarlik udělen nižně novgorodskému knížeti Andreji Konstantinoviči. Jenomže ten příliš neoplýval panovnickým nadáním, ale zároveň byl natolik uvědomělý, že to věděl a proto se této hodnosti, ale i Jarliku zřekl, právě ve prospěch svého schopnějšího bratra, suzdalského knížete Dmitrie Konstantinoviče, který poté usedl na knížecí stolec vladimírsko suzdalského knížectví. No a to se samozřejmě nelíbilo moskevské regenské vládě, zastupující nezletilého knížete Dmitrie a využila krvavých sporů o vladimirský trůn, který nastal ve Zlaté hordě i vojenské převahy moskevského knížectví, aby se snažila navrátit velkoknížecí vladimirský titul zpět do Moskvy. A to se nakonec i podařilo v roce 1362. Poté, co velkokníže Dmitrij Konstantovič přišel o vladimirský trůn, snažil se prosadit v knížectví Nižní Novgorod, kde se opět v bratrovražedném boji utkal a ujal trůnu po vyhnaném Andrej Konstantinoviči jeho mladší bratr Boris. Dmitrij Konstantovič se obrátil se žádostí o vojenskou pomoc na Moskvu. A tam mu ku podivu vyhověla. A za pomoci moskevského vojska jej usadila na novgorodský trůn. Pro Moskvu to bylo politicky velmi výhodné, neboť potřebovala Dmitrie Konstantinoviče umístit daleko od Moskvy a zároveň si jej zavázat. Poražený Boris musel utéci, aby si zachránil život ze svého původního malého Goroděckého údělu. Dmitrij Konstantinovič se pak stal roku 1365 velikým knížetem Suzdalsko-Nížněgorodským a jeho dcera, aby se zachoval mír, se o rok později provdala za mladinkého Dmitrie Donského. Ale tímto manželstvím tak nastal konec nejen Suzdalsko-Nížněgorodského knížectví, ale i velkoknížectví Vladimírsko-Suzdalského a celou ohromnou oblast ovládlo moskevské knížectví, které se stalo dominantní silou celého ruského území. Tak a nyní se opět vracím k velkoknížeti Dmitrii Donskému. Jak si již uvedl, v té době kolem roku 1355 se veliká mongolská říše, jak bylo tehdy zvykem říkat tatarská, zmítala v krvavých občanských válkách. I zde platilo, že po silném vůdci následovali boje o uchvácení trůnu. V roku 1359 byl odstraněn veliký chán Berdybega, Bega, samozřejmě zabit, a za tou hordu zmítali neustálé boje, které si vyžádali, a to hned několika stranami sporu, většinu mongolských vojsk dohlížejících na poslušnost ruských slovanských knížectví. A poměr sil se tedy začal rychle měnit. Zatímco moskevské knížectví, ale i ostatní ruská knížectví sílila, protože samozřejmě přestala odvádět pravidelný roční tribut Zlaté hordě, čím si mohla zase na druhou stranu dovolit vlastnit silnější vojska. A tak Zlatá horda oslabovala. Ale nesmíme si myslet, že byla nějak méně bojeschopná, jen když skončila její naprostá dominance. A ruská knížectví začínala pomýšlet na odpor. Jenomže pak se dočila čela zlaté hordy prodral chán Mamaj a chtěl opět upevnit mongolskou nadvládu nad Ruskem. Mladý kníže Dmitrij, tehdy ještě neměl přízvisko později vysvětlím, se i přes své mládí postavil mongolským vojskům hned dvakrát na odpor. A došlo roku 1378, to už byl kníže muž v nejlepších letech, k první veliké bitvě u řeky Voži, kde Dmitrij chána mama je porazil, ale nezničil mongolské vojsko úplně. Chán Mamaj se stáhl, opět schromáždil velké vojsko a vytáhl znova proti Rusům. A pak u řeky Donu došlo k jedné z nejslavnějších bitev ruské historie, k bitvě na Kulikově poli. A právě pro tuto bitvu získal kníže Dmitrij přízvisko Donský. A my se tedy na tuto bitvu podíváme trochu podrobněji, protože si to jistě zaslouží. Této bitvě se taky někdy říká bitva na Kulikovském, buď na Kulikově, nebo na Kulikovském poli. Proběhla 8. září právě v místech nazývaných Kulikovské pole hned u řeky Donu a na jedné straně bojovala vojska Zlaté hordy, ovšem už je jenom její západní část, neboť i Zlatá horda se rozdělila na dvě strany, východ a západ. Na straně Mongolů bojovali též i najatí žoldnéři. Této armádě velel jako vrchní velitel sám chán Mamaj a druhé části vojska, tedy těm žodnéském, žodnéským velel generál Muhammad Bulak. Síla mongolské armády není přesně známa, ale historikové se přiklánějí k tezi, že Mongolů do Ruska přitáhlo mezi 100 až 150 tisíci vojáků. Proti ním stálo vojsko složené snad ze všech důležitějších ruských knížectví. Bylo jich dohromady 12 těch knížectví. Vrchním velitelem byl samozřejmě moskevský velkokníže Dmitrij Ivanovič, který ale již v této době držel titul velkoknížete Vladimírského a po této bitvě byl nazýván Donským, jak jsem říkal. Jemu byli podřízeni čtyři nejlepší vojevůdci ostatních knížectví. Rusů, bylo na Kulikovském poli mezi 50 až 60 tisíci muži. Tak uvádějí ruské letopisy. Tady je naprosto jasně vidět, kde byla ohromná početní převaha. Rusům zcela chyběla pomoc důležitého nižného Novgorodu, který stále nechtěl uznat moskevskou nadvládu, ale také tverské knížectví, i když se z něj ale vyčlenilo menší knížectví Kašinské, které se roku 1375 potom naprosto osamostatnilo, ovšem za pomoci Moskvy. A proto vojsko z tohoto knížectví na Kulikovském poli nechybělo. Chánu Mamajovi se měla připojit i vojska litevská, tradiční, to nevříte ruska, ale také riazaňská, jejichž kníže, tež neuznával Moskvu, ale ani Vladimír. Historikové uvádějí, že však tato dvě vojska, tedy litevská a Riazanská do bitvy nedorazila včas. A teď jde nyní o to, zda jen liknavosti či úmyslně. To se dodnes neví. Zkrátka tam nedorazila. Vojsko Mongolů ale naopak posílila i celá řada evropských žoldnéřů z celé Evropy. Především pak janované, kteří poslali největší kontingent žoldnéřů. Ráno onoho 8. září byla podél řeky Donu velmi silná mlha. A tak bitva nemohla začít. Soupeři na sebe totiž vůbec neviděli. A zatímco Chán Mamaj trpně čekal na návrší, odkud chtěl bitvu řídit, a také ji řídil, kníže Dmitry nezahálel. Využil místních lidí, kteří kraj a okolí velmi dobře znali a uměli se velmi dobře orientovat i v husté té mlze která byla hustší než mléko, jak se uvádělo v legendě z té doby, a velmi potichu rozmístil kolem boku mongolské armády velké množství lučišníků. Legendy tvrdí, že ten lučišníků nebo ten z vojáků, který by byt jen zakašlal, okamžitě ho museli ostatní probodnout, aby se neprozradili. Nezakašlal nikdo. Kolem poledne když se mlha trochu zvedla. Jasný signál trubkou zavalil právě lučišníkům, kteří už viděli na svého nepřítele a nic netušící mongolské vojsko zasypali mraky šípů. V řadách mongolů vypukl zmatek. A v tom čelně doprostřed linie v kníže Dmitry vedl své nejlepší bojovníky. Velmi rychle se mu podařilo prorazit zmatenou obranu a začali pobíjet mongolské vojáky ze všech stran. Zároveň se totiž na Mongoli vrhla i obě křídla ruských armád a zmatek o polovinu početnější armády ještě narostl. Jen některé oddíly, především ty žoldnérské, kladly ruským vojskům tují odpor, což se ale nedá říci o většině Mongolů. Ti přespali, přespali, přestali naprosto dbát na domluvené pokyny Chána Mamáje a dali se na útěk. Bitva po třech hodinách skončila a do večera se konalo nahánění a pobíjení nenávěděních mongolů. Unikla jich jen jedna devítina z nich ze 150 tisíc vojáků uprchla jedna devítina. Osm devítin této ohromné armády. Bylo na Kulikovském poli a v okolí pobyto. Zajatci se nebrali. Níže Dmitry vědomně nakázal, aby se nebrali zajatci. Potřeboval Mongoli natolik zničit, aby se již báli na ruská knížestí útočit. Počet strát na ruské straně není znám. Tehdejší to by si uváděli, že jich bylo méně, nežli by kdo čekal. Za to, jak se říká mongolské vojsko, bylo téměř celé vybito. Chán Mamaj, namísto toho, aby se osobně vrhl do bitvy a zvedl tak zlou bojovou morálku armády, jen postával na koni na návrší, jeho trubači troubili jeden povel za druhým, ale vojáci nedbali a snažili se útěkem zachránit si život. Skoro nikomu se to nepodařilo. A když kán viděl, že se k němu blíží elitní ruské oddíly, neváhal a z bitvy z Baběle utekl. Jenomže Mama i svému osudu stejně neunikl. Jeho soupeř ve vedení Zlaté hordy z východní části jmenoval se Tochtamiš, a ještě o něm bude řeč, se svou armádou, protože se tam, jak jsem předtím říkal, východní a západní půlky Zlaté hordy mezi sebou válčily tak ten velitel Zlaté hordy východní, Tochtamiš, sebral armádu a sledoval armádu Mamaje. A když ona jedna devítina zachránivších se vojáků dosáhla řeky Kalky, mimochodem to bylo jen několik kilometrů od místa, kde v roce 1223 proběhla také bitva mezi Rusy a Mongoli, ale tehdy Mongolové drtivě vyhráli a ovládli Rus na dlouhou dobu, tak právě tam početně silnější Tochtamiš dostihl prchající mongolské vojáky a ten zbytek té armády pobyl, aby si upevnil vládu nad celou Zlatou hordou. A Momaj opět utekl a uchýlil se do města Kafa, ležícího na jižním pobřeží Černomorského Krymského poloostrova, které stále ještě ovládali mongolové, tedy Tataři. Dnes se to město jmenuje Feodózia. Jenomže i v Kafě již měli rusové tatarské nadvlády plné zuby. A tak mama je chytli a zavraždili ho tady. Tato bitva je v ruských dějinách oslavována jako zásadní vítězství Rusů nad Mongoli. Ale bohužel ještě neznamenala trvalé osvobození Ruska od mongolské nadvlády za té hordy. Ta velmi rychle a velmi krutě uspořádala své vnitřní poměry, a její vojska opět v roce 1382 vtrhla do Ruska a dokonce dobila i Moskvu a přinutila Dmitrie Donského přijmout opět poddanství a tutiž platit velký tribu. Toto poddanství pod nadvládou Mongolů pak trvalo ještě celých 100 let a bylo ukončeno až v roce 1480, ale o tom ještě budu v budoucnu hovořit. Bitva na Kulikovském poli však přece jenom měla význam. Byla pro Rusy velkým znamením, že se mongolové dají porazit a že jejich síla přece jenom slávne. Na druhé straně byla tato bitva rozhodující z pozice ruské země, protože Moskva velmi zesílila a ovládla ostatní ruská knížectví, takže se již titul vládců Ruska odvíjel od vlády moskevského knížectví. Jinak abych nezapomněl, tím, kdo ovládl opět celou zlatou hordu a nakonec i dobil Moskvu, byl již právě zmiňovaný chán Tochtamiš. Faktem také je, že mongolové sice vybírali daně a ne malé, ale do vnitřních záležitostí ruských knížeství jinak nijak nezasahovali. No a toho využil velkokníže Dmitrij Donský a v roce 1386 si podrobil, jak jinak než vojensky, i Novgorod a svůj vliv posiloval i v dalších ruských knížectvích. Dmitry Donský, jak již víme, se ve velmi raném věku oženil s serou Dmitrie Konstantinoviče, Jevdokyjí, a zůstal s ní až do konce svého života. Měli spolu celkem jedenáct dětí, a když skvělý venkopníže Dmitry Donský na následky jakéhosi zranění ve svých 38 letech zemřel v roce 1389, pravděpodobně na otravu po zranění, na moskevský trůn nastoupil jeho nejstarší syn Vasilij I. Moskevský. Dmitrij Ivanovič Donský byl za zásluhy o ruskou říši prohlášen za svatého a je pohřben v archandělském chrámu v Moskvě což je jeden ze tří chrámů na chrámovém náměstí a patří k architektonicky nejmladším pravoslavným chrámům v moskevském Kremlu. Nejen prohlášení za svatého, ale i místo posledního spočinutí tohoto knížete svědčí o významu, který mu Rusko i pravoslavná církev přiznává. A nyní se ve své vyprávění dostávám na rozcestí. Zatímco další velkokníže moskevský vládli z Moskvy, Chybí nám přehled knížat tohoto významného, a lze říci, že nejvýznamnějšího knížectví, jak vládli po jeho vzniku. Nicméně, budu pokračovat raději v linii Stařeštinského zákona a budu líčit vládu dalšího velkého knížete a nebudu odbočovat, který vládl na tuto dobu velice dlouho, od roku 1389 až do roku 1425. A to je na tuto dobu středověku. Opravdu výjimečná doba, ale o tomto panovníkovi si budeme povídat podrobněji opět až příští nedě.